přátelé, věřím, že každá naše duše má na výšinách svůj vlastní chrám, ve které hoří svíce. Naše věčná svíce života od Boha Stvořitele. Krásný Vánoce, přátelé, krásný příchod světla, krásný příchod Ježíše Krista. Mám vás rád a ještě co je podivnější, mám rád sebe. Děkuju. Přátelé, je mi velkou radostí v tom tříhodinovém bloku, který uděláme v celku a ve 14 hodin se přesuneme pak na raut, přivítat dalšího milého hosta. Kačenko, tamhle jsou schody. Režisér. dalšího milého hosta, a tedy musím říct opravdu velmi milého, Kačenka přijela z Haluzic. Kačenka je, začínáte teďko to turné? Dneškem? Už jedete. Kačenka má teďko turné s Maukem. Dneska jsou v Liberci a zítra jsou v Praze. My budeme točit. Natočíme Prahu. Takže bude opět na Goša TV. Sledujte Goša TV. Teď se tam pohrnou nová videa. A videa s Kačenkou Karajmí jsou ta jedna z nejkrásnějších a určitě je znáte, mají velké množství sledování. Kačenko, pojď. Karajmí. Kačenko, já tě tady asi teďko chviličku nechám, jsem poblíž a moc tě poprosím, aby jsi se s náma podělila o to, jak vnímáš tenhle ten čas, jak vnímáš světlo, jak vnímáš Vánoce a čím teď žiješ. Děkujeme. Děkuju. Děkuju za krásný slova a krásný úvod tady hudební. Byla tady neskutečně tichá, poklidná, sváteční, vánoční atmosféra. A moc děkuju Igorovi za to, že to dělá a za to, že dokáže sdílet svůj život takhle otevřeně, svůj příběh, protože vlastně už informace nikdo z nás nechceme poslouchat další, převzatý, ale zasahuje nás vlastně osobní sdělení a osobní příběh, osobní zkušenost a v tom je jako naše pravda. A tenhle čas, já ho miluju z celého roku, je jeden z nejkrásnějších. Určitě mě dáte za pravdu, že Vánoce jsou opravdu časem, kdy se dokážeme zastavit, kdy dokážeme se nadechnout a představit si svoji budoucnost, další rok, že ty Vánoce jsou v podstatě předělem jednoho roku a druhého roku. A slunovrat, kterého se už dotýkáme v tento čas, je prastarý svátek, který byl ještě před vlastně křesťanstvím, před Kristem a krásně to se spojilo a navázalo, ale je to čas, kdy vlastně začíná už další etapa a my se vlastně obracíme do nového cyklu země, který jede díl, než jsme tady lidstvo samo. A já bych, protože jsou tady za tu stranu i té země, jen za stranu toho ducha, tak já tím už roky žiju a připomínám vlastně tu důležitost toho si uvědomit, že jsme součástí té země, že jsme součástí planety té hmotné, té živlové, té materiální, té, která vlastně tvoří tu nádobu pro naši duši, pro sestoupení té duchovní síly do těla a realizaci našich snů, realizaci našich tužeb a vlastně realizaci toho našeho nebeského úkolu tady. A ten slunovrat nebo vánoční svátky, ten příchod světla, ta nejdelší noc, která vlastně bude, která je tyto dny úplně černočerná a vidíte, že 3 dny u nás, aspoň na Moravě, 3 dny svítí slunko, úplně je tak jasný světlo, že já nepamatuju tak jasný světlo, jak tyhle 3 dny, co byly. Tak úplně zračí ten příchod něčeho nového a já se už několik týdnů těším na nový rok, já se už několik týdnů nohou prostě v tom novém roce, který my prožíváme vlastně tím, že si říkáme, že končí jeden a začíná druhý, ale ono nic nekončí a nic nezačíná, jen vlastně se mění vibrace, mění se naše vědomí toho roku, mění se naše plány a mění se také čísla, které vlastně se otvírají pro ten příští rok a příští rok je osmičkový.
A když si představíte to číslo 8, tak je to i ležaté nekonečno, je to velmi vyrovnaná vlastně numerologie. A ten rok nám vlastně bude připravovat spoustu možností, jak se vyrovnat sám se sebou, jak se vyrovnat se svýma ztrátama, jak se vyrovnat s něčím, co dlouho řešíme. A otevřít se vlastně novým možnostem, otevřít se tomu novému, protože my žijeme z tradic, žijeme z minulosti a tou minulosti neustále vlastně operujeme a na ní stavíme. Ale ta doba, v které my se nacházíme, i vaše účast hojná tady na tom značí, že se lidstvo opravdu jako proměňuje v něco vyššího, v něco ušlechtilejšího, než co jsme žili předtím. A tady to zušlechtění těch našich vlastně zvířecích pudů, instinktů, toho, jak jsme jako tisíce, miliony let ze sebou zacházeli, se velmi jako silně teďka proměňuje. A je to celosvětový a chtěla bych říct to, že ten příští rok bude vlastně o otevřenosti, o takové, která bude tlačit na všechno, co si myslíme, že jsme už jako dokonale otevřili. A ta otevřenost, já neznám člověka, který by se řeklo, že je stoprocentně otevřený. Takový lidi my ani nepotkáváme. My vlastně tím, že se na sebe díváme a zrcadlíme si něco, tak víme, že je potřeba ještě jít dál, ještě víc se pochopit, ještě víc se otevřít, ještě víc následovat tu cestu svého srdce. A tento čas je dobou, kdy my můžeme si uvědomit, jak dalece v našich životech se otvíráme, jak dalece v našich životech žijeme vlastně svoje srdce, svoji lásku. A je spoustu náboženství, spoustu směrů, je prostě statisíce informací, je statisíce knih, statisíce už metod, kterýma můžeme jít, a já myslím, že je tolik cest, kolik je lidí a tolik pravd, kolik nás je. My se nezhodneme na té jedné definici něčeho, ale zhodneme se vlastně v úrovni toho srdce, zhodneme se v tom, jak dokážeme být upřímní jeden k druhému, jak dokážeme se milovat, jak dokážeme být upřímní sami k sobě a jak dokážeme vlastně tuhle pravdu sdílet s druhým a nebát se ji otevřít za to, že budeme odsouzeni, že budeme posouzeni a že budeme zraněni. A já bych chtěla nám všem tady v tomto času vánočním popřát to, aby jsme se odvážili jít ještě dál, aby jsme otevřeli vlastně ty svý skryté komnaty, který každý máme, který pečlivě střežíme, protože víme, že je risk tam jít a že kdykoliv tam vstoupíme, že není vhodná doba na to tam vstoupit, že možná nemáme dostatek síly, že možná nemáme dostatek energie, možná nemáme podmínky v životě, aby jsme vešli do svých bolů, do svých 13. komnat, ale ten příští rok nám otevře obrovské vyrovnání toho tam vstoupit a obrovskou podporu pro naši pravdu, se z úrovně našeho srdce podívat na to, kdo jsme, kde stojíme a jaký máme život. A věřte, že kdokoliv se pro to rozhodnete, tak budete tak podpoření, protože ten rok vibračně nese podporu jako odvážným lidem. A kdokoliv z vás se rozhodnete, protože ten den slunovratu je den obratu, je to den zlomu a je to opravdu jako křížení tmy a světla. A kdykoliv je tahle hranice vlastně časově zdůrazněna, což je tyto 3 dny kolem doby zimního slunovratu, je obrovská podpora a narovnání, o kterém mluvil Igor, že když měl tu ajahuasku, musel být narovnaný, musel být vyrovnaný, aby byl pevně ukotven k zemi a pevně napřímen k nebi. A kdykoliv tento čas věci uvědomíte v tichosti, ve stišení svého nitra, který je úplně uvnitř, který není vnější a netýká se žádných svátků, netýká se žádných oslav, netýká se žádného sdílení, je to pravda sám k sobě. A vy si to popíšete, zacítíte to, to srdce dáte tomuto záměru, dáte vlastně svoje srdce svýmu životu, tak se stane jako veliká věc. A proto já jsem vás chtěla k tomu pozvat, protože vy jste tady v setkání a já tady nemám prostor dělat meditaci, dělat napojení na tento čas, ale můžete to udělat každý sám, můžete to udělat za 10 minut.
ale těchto 10 minut je víc než kterýkoliv čas tohoto roku. Co byl a co bude. Existují 4 hlavní body těch roků a to je jarní rovnodennost, letní slunovrat, podzimní rovnodennost a zimní slunovrat. Jsou to body, kdy my jsme opravdu napojeni celoplanetárně na ten obrovský vesmír a jsme napojeni na svoje domoviny, o kterých tady budete ještě dneska slyšet. A na svý průvodce, na úroveň svého vyššího já a své duše. A my můžeme udělat opravdu kvantový skok. A tak, jak se říká, pojďme pomalu a jsme malí lidi a potřebujeme jako jít pomalu a prožívat a najít si ten čas. Ta doba už je dávno pryč. My jsme v úplně jiné době, my jsme v úplně jiné etapě a dneska opravdu pomyslíte. A pokud do toho dáte svoji opravdovost a svůj záměr a jste v plné přítomnosti, to znamená, že ta přítomnost je stav osvícení, kde komunikuje vaše duše. Vy cítíte svým tělem a vaše mysli jako navigátor do budoucnosti, na to, co cítíte, na to, co, po čem toužíte, na to, co cítí celá vaše bytost, tak se stane. A je to klíč prostě, jak žít, je to klíč, jak cokoliv tvořit a je to hlavně obrovským klíčem se rozloučit se svojí minulostí, kterou je potřeba vzít jako největší zkušenost, protože bez té minulosti my bychom dneska nebyli na místě, na kterém jsme, neznali bychom a nevěděli jsme, co známe teď. Ale nedhořekovat, nebolestínkovat nad tím, co bylo a jaký jsme měli rodiče, a jakou jsme měli inkarnaci a co máme naloženo, jaký máme partnery, kolik máme dluhů a hypoték a kolik toho před sebou ještě máme. A přijali tu minulost jako obrovskou zkušenost toho, co jsme zažili, co jsme prožili, ale od tohoto místa se prostě odrazili a vyletěli. A my nemůžeme opustit minulost, nemůžeme ani odpustit nikomu, pokud nebudeme svoji minulost milovat. A pokud tohle přijmeme jako obrovský dar toho našeho lidství a přijmeme to v srdci jako lásku, kterou jsme přijali, jako lásku, která možná velmi bolela, protože ty zkušenosti, kterými my rosteme, jsou velmi bolestivé pro člověka. Hlavně vztahový, hlavně když něco velmi ztrácíme, když někoho ztrácíme, když se věci mění v našem životě. To bychom si nikdo nevybrali, protože jsou to věci, které jsou nepohodlné, které nás vyhazují z našeho systému fungování. Ale tyhle věci tvoří ten největší dar, který bolí v srdci. A když my to přijmeme, když vlastně i teď v tento čase zamyslíme nad tím, komu je potřeba odpustit, kdo nás v tom srdci tíží, kdo nám chodí do snu, kdo nás mrzí, kdo, s kým my jsme nebyli vyrovnáni, protože my každý jeden víme, s kým jsme se nevyrovnali a co nás prostě ještě táhne dozadu. A my si to v tento čas toho zimního slunovratu, proto já na to tak apeluji, uvědomíme, zvědomíme si to a zjistíme, že máme podporu nejen svoji, ale i kolektivní, ostatních lidí, protože každý má nějaký trápení. Není člověka, který by byl za vodou, který by byl úplně jako už na obláčku plul, protože jinak by ten člověk už nebyl mezi námi, už by prostě jenom byl, koukal se na to, jak teče Vltava. Koukal se na to a poslouchal ty racky, jak tam venku zpívají, jestli je slyšíte i přes všechny zvuky, co se tady dějí. Slyšel by, jak teče voda a už by nepotřeboval komunikovat s člověkem, protože pokud by někdo za ním přišel a pozdravil ho, byl by šťastný. Tak pokud jsme už v tomhle stavu, tak my neřešíme věci. Ale pokud nejsme v tomhle stavu bytí, v tom stavu přítomnosti, kdy ta duše prostupuje celý fyzický tělo a jeho pocit, jeho cítění a cítí ten zázrak, tu krásu, tak máme pořád co odpouštět. Máme pořád se na kohokoliv dívat a říkat si, mám tě ráda, dokážu tě milovat, i když tě neznám, cítím tě, vnímám tě přes oči, vnímám tvoji duši, vnímám tvoje srdce. Já se tě nebojím, já dokážu přijmout tvoji bolest, já dokážu, aby vstoupila do mě a já tě obejmu svým srdcem. A tohle je pro mě to největší lidství a to, co si kolem Vánoc vlastně všichni připomínáme, jak v rodinném kruhu, tak v kruhu přátel, tak na všech večírcích a párty, kdy potřebujeme třeba veliký nášup alkoholu, aby jsme se uvolnili a řekli si, jak všechny milujeme, jak je to perfektní ten život. A někdy vlastně ten stejný efekt toho vožrání je,
A i když šíleně trpíme a už nevíme kudy kam, tak to taky takhle vzdáme a řekneme si, teď je ten život úplně parádní, teď je bezvadný, teď vůbec o nic nejde, ani nevidím, ani neslyším, ale je to dobrý, protože už tak mě všechno bolí, už tak nevím čísu, že už to prostě pouštím, už to pouštím, už se odevzdávám. A jsou to úplně stavy stejný, když jste úplně ožrali, nebo jste úplně zdrogovaní, nebo rodíte a už vůbec myslíte, že umřete, a nebo prostě trpíte a už nevíte, co by. Jsou to úplně hraniční stavy stejný, kdy my věci pouštíme, kdy my věci odevzdáváme a v tu chvíli jakoby se povznášíme někam nahoru a začínáme vnímat nadhled, že je jedna věc osobnosti a těla, a další věc je věc ducha, toho vyššího já a toho nebeského světa, kterého my jsme totální součástí. A my máme každý den na rozhodnutí, jestli budeme to těžké hmotné tělo, ty materiální starosti, ta těžkost toho života, kdy všechno je těžké, kdy i ten nákup musím táhnout, kdy i ten počítač prostě musím zvednout i dvouma prstama, ale zvednu ho. A nebo si jenom tak zasním a představím si, jak je třeba na Sahaře teď. A já mám pocit okamžitě tepla, fučícího písku, slunka a jsou tam svojí myšlenkou, jsou tam prostě svým vědomím na místě, kde vlastně fyzicky vůbec nejsem. Takže my potřebujeme vlastně, i ten příští rok je veliká výzva, začít spojovat náš sen, náš sen o našem životě se skutečnou realitou. A komu z vás se to začne dařit, protože to je jednoduchý. Ale ta cesta, jak k tomu dojít, je individuální. Proto na to není metoda, která by byla prostě pro všechny stejná. Proto my si na to musíme jako dojít, každý sám, jak tyhle věci propojit. Svůj sen, sen své duše, sen své mysle, svého úkolu, proč já tady jsem, jaký mám dar. A propojit to s tou skutečností, kterou teď mám, se svojí skutečnou realitou. A ten bod obratu je teď. A pokud si sednete a možná můžeme to udělat teď spolu na pár minut. Já tady nejsem náhodou a cítím velkou potřebu to s vámi udělat teď. A vejít do toho srdce. Tak to můžeme společně teď poslat po řece. Jste pro? Já to cítím důležitěji, než tady mluvit, protože my už měsíc s Maukem máme to turné a musím říct, že první bylo v Brně. A já po 5 minutách mluvení jsem chtěla přestat mluvit. A bylo to tak něco silného a tak hrozně bolestivého pro mě, protože jsem musela pokračovat, protože tam seděli lidi a přišli na to, abych povídala. A moje duše, celé moje srdce řvalo, mlč, jenom medituj, mlč, nemluv, pracuj. A já mám ten pocit teď tady, po zase tom půl měsíci, ho mám znova tady, protože mám tady jenom půl hodinu s váma. Vyčleněnou. A já bych, prosím vás, pěkně ji ráda využila úplně jinak, beze slov, protože to je můj největší dar, poslat věci na správný místa a tak bych vám tohle chtěla nabídnout jako dárek. Dárek k tomu zimnímu slonovratu, dárek k Ježíšku, dárek pod stromeček. Aby jsme teď na pár minut to udělali úplně zrychleně, protože může to trvat půl hodiny, může to trvat hodinu, může to trvat i týdenní retreat, nějaký dlouhý prostě čas, kdy se budeme postit, očisťovat, budeme u toho cvičit a budeme společně meditovat a pracovat na těch vnitřních zákonech duchovních. A nebo to taky můžeme udělat za 3 minuty tady. Jste pro? Tak to jsem ještě nikdy neudělala takhle. Poprvní je vždycky dobře. Tak prosím vás, zavřete si oči. Nelekněte se, já mám otevřený, já už medituju prostě furt s otevřenýma, ale není to tak, že nic nedělám, ale už mě to jde líp na obou frontách takhle. Nadechněte se do těla. Nadechněte se do srdce. A tím srdcem vydechněte dolů do země. Vydechněte až do té vody, až do té nádherné Vltavy pod nama. Do řeky, která přináší tomuto městu život, pohyb, změnu. Zaposlouchejte se do té řeky, protože ona je slyšet.
Volně dýchejte a zaposlouchejte se do zpěvu ptáků těch racků. Vydechněte celým tělem dolů ve veliké úlevě konce roku. Kolik jsme z toho zvládli? Kolik jsme toho vyřešili? Kolik jsme toho udělali? A také kolik jsme toho ztratili? Nadechněte se plně do srdce. Rozšiřte hrudník tak, ať víte, že to srdce tam je. Že to není jenom orgán, ale že je to portál k tomu cítit, kdo jsem. Nebojte se silně nadechnout, ať se vám zvednou až klíční kosti. Zvedněte prsa, muži i ženy. A vydechněte hluboce v úlevě toho konce. Protože dneska spoustu věcí končí. Dneska země se také nadechuje. Nabírá nový impuls, novou informaci. Otvírá nám dveře dalšího 12-měsíčního roku. A otvírá nám také poznání 13, která je mystickou komnatou našeho života. Ještě jednou silně vydechněte tu minulost dolů do země. Uvolněte se, jako byste opravdu odevzdali tíhu, kterou nemusíte definovat, identifikovat. Je to energie, jsou to emoce, je to ve vašich orgánech, je to v paměti celého těla. Je to v paměti citového těla. Je to v paměti toho duchovního, spirituálního, nejvyššího těla. Je to v naší auře, je to v našich kostech, je to v naší kostní dřeni. Vydechněte to, pomozte výdechem, dechem dolů do země. Požádejte země, ať to vsaje, tuhle vaši zkušenost, protože vše podstatné zůstane a vše nepodstatné může jít. Prodlužte ten výdech, táhlý, dlouhý výdech. A to srdce otevřte tomu novému. Před vámi, nad hlavou, nad korunou. A představte si, že ta koruna na vrcholku hlavy, ta korunní čakra, která se tak krásně zobrazuje jako tisíce květý lotos, dneska přitahuje to nejsilnější světlo. Že se země natáčí. Že my se natáčíme vědomě svojí korunou, s ní, těm nejvyšším sférám našeho možného lidského poznání. Spojte se s tím dalekým vesmírem, s vedením. S božskou silou. A představte si pocitem to nejkrásnější, nejpožehnanější budoucnost dalších let. Svoji odvahu, svoje odevzdání, svoje plné zdraví, svoje jasné, prozářené tělo a svoje veliké, otevřené, milující srdce. Představte si spoustu lidí kolem vás, přátel, těch nejbližších. A cítíte, že láska může téct a zesiluje se každou otevřeností, každým nesouzením, každým přijetím. Zažijte ten pocit v srdci, který dá impuls těm nejpozitivnějším změnám ve vašich životech. Představte si v té korunní čakře slunce, který sestupuje jako světlo
do vašeho těla. Nadechněte se z vrchu a to světlo vdechněte do každé buňky svýho těla táhlým výdechem. Až do konečků prstů. Až do každého chloubku. A v tom pocitu se zabydlíte. Dejte si ho, dovolte si ho, jak je nejvíce dokážete, jak je nejvíce se milujete. A poděkujte si za všechno, co jste zažili a za všechno, co vás dovedlo až do téhle chvíle vaší přítomnosti. To, že zde žijeme, že dýcháme, že máme co jíst, že máme kolem sebe spoustu krásy a radosti a vždy je něco, co nás rozesměje, z čeho se zaradujeme a pro co se zase můžeme těšit. Zaplavte celé tělo požehnáním, který je tak moc cítit ze slavnosti světla, Vánoc, kdy se všechno rožíná. Kdy hvězdy svítí jasněji a kdy lidé mají k sobě blíž než kdy jindy. A pokud vás teď napadl někdo, komu je potřeba odpustit, kus toho světla mu pošlete. A řekněte to svým srdcem, ne svými slovy a svoji myslí, ale svým srdcem. Výborně. A teď se zase useberte úplně do sebe. Zakotvíte se v tom srdíčku. Zakotvíte se nohama do země. Hlavu nechte otevřenou, jak je nejvíc dokážeme. A otevřte oči, rozhlídněte se kolem sebe. A je to dobrý. Tak to byl rekord. Děkuju velmi, že jsem tohle mohla. Děkuju, že jsem tohle mohla. A to byl malý návod, který je, vidíte, že velmi jednoduchý. Ale tím, že tady je vás tolik, tak jde daleko rychleji, než když sedíme každý sám doma a představujeme si. A v tom je největší síla vlastně takovýhle setkání a za to já obrovsky děkuju, že se dějí a dějí se masově. A je jich čím dál tím víc, protože to znamená, že nám záleží na tom, jak žijeme, kdo jsme a kam směřujeme. A tímhle bych to ukončila, protože, jak se říká, ta láska a pravda, naše vnitřní pravda toho já je podstatou tohoto světa a cestou pro všechny společnou. Já vám velmi děkuju a přeji vám nádherný, šťastný, otevřený příští rok a spoustu radosti, nadhledu, protože s tím se všechno zvládá lépe a je potřeba si to připomínat. Moc vám děkuju a děkuju za pozornost a moc vám přeju krásný den dnešní. Děkuji vám.